Na rozdíl od svého předchůdce Jana Pavla II., který v úřadě zbořil mnohá tabu, dostal emeritní papež Benedikt XVI. Pověsti konzervativce a strážce nehybnosti. Proslul ale i tím, že se nebránil moderním technologiím a používal Facebook nebo si nechal zavést vlastní videokanál na síti YouTube. Narodil se jako Josef Ratzinger 16. dubna 1927 v bavorském Marktlu nad Innem. V mládí byl krátce členem Hitlerjugend, kam se údajně musel ve 14 letech zapsat proti své vůli. Na konci války jej neminul Wehrmacht, z něhož ovšem dezertoval a nakonec upadl do amerického zajetí. Po válce vystudoval teologii a filozofii v Mnichově, v roce 1951 byl vysvěcen na kněze. Čistotu víry hlídal po boku Jana Pavla II. Jako prefekt Kongregace pro nauku víry od roku 1981 až do dubna 2005. Tehdy se také stal papežem. Asi největší aférou během jeho pontifikátu bylo v roce 2009 rozvíření skandálu pedofilních zločinů, kterých se kněží v Irsku dopouštěli několik desítek let. Záhy vycházely na jeho podobné případy z dalších zemí. Benedikt XVI., který požádal Boha a oběti těchto zločinů za odpuštění, byl také obviňován, že byl součástí zatajování těchto případů ještě před nástupem na papežský stolec. Benediktova rezignace v únoru 2013 byla překvapením. Stal se první hlavou katolické církve, která za posledních téměř 600 let ze své funkce odstoupila. V prohlášení vysvětlil, že dospěl k přesvědčení, že z důvodu stáří v 85 letech už nemá dost sil na dobré vykonávání své funkce.